Vítejte u Českolipského magazínu. Dnes vás pozveme na oblíbené společenské a sportovní akce, ale nejprve ještě informace o jarním úklidu města. 24. března odstartovalo v České Lípě tradiční blokové čištění parkovišť a parkovacích míst. Uklízet se bude podle harmonogramu vždy v úterý a ve čtvrtek. V případě nepříznivého počasí se mohou některé termíny posunout. Letos je novinka v tom, že se poprvé o úklid tady těch míst starají technické služby města Česká Lípa. Přehled termínů lidé najdou v Munipolisu, což je takový vlastně mobilní rozhlas, v městských novinách a na webových stránkách města. Součástí prací je také vyčištění kanalizačních vpustí a v některých lokalitách město navíc obnoví vodorovné dopravní značení. Nejméně 7 dní předem jsou jednotlivá místa osazená dopravními značkami se zákazem stání v době úklidu. Takže prosím, dokud tam ty značky jsou, tak je respektujte, protože neznamená to, že když je zameteno, když je uklizeno, že se tam ještě nebudeme vracet. Právě to čištění kanálů nebo obnova vodorovného dopravního značení můžou přijít až později. Takže dokud tam jsou značky, prosím, neparkujte a my je dáme co nejdřív na stranu, když bude hotovo. Řidiči by to měli respektovat a včas si tak přeparkovat svá vozidla. V opačném případě jim hrozí pokuta. Díky spolupráci s městskou policií a díky také práci asistentů prevence kriminality se nám daří hnedka brzo ráno informovat místní, kteří třeba zapomenou nebo odjíždějí do práce o něco později, takže snažíme se jít naproti a v té lokalitě vyzvat ty místní, aby si ta auta přeparkovala. Věřím, že prostě tak jako každý rok se čištění města zvládne a budeme rádi, že vlastně po zimě zase je všechno tak, jak má být. Úklid včetně souvisejících prací by měl trvat zhruba 10 až 12 týdnů. Hotovo by mělo být začátkem června. Česká Lípa chystá další ročník oblíbené sportovní akce City Cross Run and Walk. Registrace už je v plném proudu. City Cross Run je závod pro celou rodinu. Nabízí různé délky tratí, startuje v centru města a má jedinečnou atmosféru. Letošní 11. ročník se uskuteční v sobotu 26. září. I v letošním roce bude oblíbená 3kilometrová, 7kilometrová trasa, ale i půlmaraton a určitě nebudeme zapomínat ani na štafety škol, to je velmi oblíbené. Součástí akce je i rodinný běh a procházka. Tyto 2 kategorie, včetně štafet, nejsou spoplatněné. Startovné pro 3 hlavní závody zůstává stejné jako v předchozích letech. Myslím si, že závodníci, kteří absolvovali City Cross Run v minulých letech, by mohli vyprávět o tom, že je to skvělá kombinace běhu i v centru historického města i v přírodě a každoročně na běžce čeká nějaké překvapení. Jednou to bylo probíhání skrz autobus, často to bývá také probíhání skrz výrobní závod společnosti Modus, takže na nějaké překvápko se mohou těšit i letos. Loňského jubilejního 10. ročníku se zúčastnilo více než 1000 lidí. Kromě samotného sportovního zážitku si chválili také organizaci a zázemí závodu. A příspěvková organizace Sport, která to pro město pořádá, tak si myslím, že celou dobu povyšuje tu kvalitu toho běhu. Musím poděkovat všem, kteří v minulosti tyto ročníky pořádali, protože se do toho zapojují i dobrovolníci, atletický klub a další místní kluby z města Česká Lípa. Takže taková ta spolupráce, která tady funguje, je moc hezká a vlastně ten běh si každý velmi užívá. Takže věřím, že i letošním roce se to všechno podaří. Na závěr tu pro vás máme pozvánku na bleší trhy a odpolední čaje. Obě akce mají v České Lípě svou tradici a patří mezi oblíbené a hojně navštěvované. Odpolední čaje v kulturním domě Krystal letos zahajují ve čtvrtek 9. dubna. Další se pak uskuteční ještě 14. května, 11. června, 3. září a 8. října. Začátek je ve 14 hodin a vstupné je zdarma. Je to opravdu velmi oblíbená věc a musím říct, že vždycky, když vidím, že tam je přes 300 seniorů v kulturním domu Krystal, kteří ale opravdu poctivě 3 hodiny tančí, tak mají můj velký obdiv. Tanec samozřejmě není povinný. Přijít může každý, kdo má chuť vyrazit do společnosti a třeba si jen chvíli posedět a popovídat. Dobrou zprávu má Česká Lípa i pro milovníky bleších trhů. Ty letos poprvé vypuknou v neděli 19. dubna. Letošní takovou novinkou je, že se budou otvírat už v 6 hodin a je pravdou, že když člověk vidí, kolik těch stánků tam je a kolik přibývá a taková ta zpětná vazba a ty ohlasy toho, že lidé jsou spokojení, jak prodejci, tak ti, co navštěvují a přijdou si tam něco koupit, tak je to moc fajn.
Trhy pak proběhnou ještě v následujících 6 termínech, pokaždé v neděli, a poslední bude 18. října. Prodejní plocha je na bývalém městském nádraží v Mimoňské ulici. Vykácela se tam taková náletová zeleň, ta plocha je dneska čistá a může být využívána právě třeba k tomu, aby tam byly bleší trhy a někdo tam objevil třeba některý z pokladů, které doteďka byly na půdě a dneska mohou někomu udělat radost. Bleší trhy jsou pro prodejce i kupující zdarma. Stačí včas přijet, připravit si své prodejní místo a nic víc už není potřeba. Do dnešního dílu se toho víc nevešlo. Já věřím, že jste nazbírali jak inspiraci, tak důležité informace a brzy zase na viděnou.